muži zákona, vždy připraveni potřít jakýkoliv zločin. Žralok zuby. To je krásná budova, že? Obyčejná četnická baravizna. Železná postel, žádný soukromý. Ono to nebude tak zlé. Andělko! Dobrý den! Vaše četnictvo je na pokraji rozpadu! Neřekněte to tátu. Jsou to opět vaši hrdinové. Četnické humoresky. Ve čtvrtek ve 20 hodin na ČT1. Víte, co jsem? Svobodný? Kasanova. Věrnost i v myšlenkách. To se mi líbí. Poštidu. Rozkaz, pane šéf. I manželství občas potřebuje změnu. Hotel u Něžné kočičky. My jsme slušný podnik. Ale pozor. Manžel parochač. Víte, kdo já jsem? Opilec. Aby vám nezůstal brouk v hlavě. V neděli ve 20 hodin na ČT1. Opravdu. Žádné skandály, prosím. Z rušného velkoměsta rovnou dolů na přírody. Nejsme tady jako Robinsoni, odříznutí od civilizace. To zvládnou jenom opravdu silné povahy. Elis vypere a podojí. Podojí? Nikdy! A kdo jiný? Dojení je ženská záležitost. Ranč u Zelené sedmi. V pondělí ve 20 hodin na ČT1. Drahý Ježíšku, přál bych si mít takovou školu, která bych se každý den těšil. Aby byla hezká, velká a barevná. A neměl by se náhodou počítač pro naši třídu? Naše děti si přejí lepší školy. Já a český UNICEF jsme jim řekli ano. O Vánocích to můžete udělat také vy. Řekněte ano dětem. Matony už hodně pomohl. Společně můžeme udělat ještě více. Lucie Bílá a Matony přejí dětem veselé Vánoce. Všem dětem. Děkuji.